Ahoj, tady Dan Tržil a další díl podcastu Proti proudu. Omlouvám se za drobnou pauzu v podcastu, narodilo se mi druhé dítě, takže jsem si vzal drobnější kreativní přestávku. Každopádně je tady nový díl a mým hostem je tentokrát Veronika Žďarský pospíšilová a Veronika je úžasná žena, jogínka, která ve 23 letech se dostala do Kambodži, když tam cestovala, tak ji vlastně starostá místní vesnice poprosil o pomoc a ona se rozhodla, že v Kambodži postaví školu. Zkušení manažery v těch firmách na mě koukali jako na úplného blázna. Docela zajímavý nápad u člověka ve 23 letech, si myslím, každopádně Veronice se to povedlo. Dneska ty školy stojí dokonce tři tisícovky, dětí díky ní mají vzdělání a šanci na lepší život. A tak se s Veronikou bavíme o tom, jak se jí to povedlo, ale řešíme hodně i nějaký životní štěstí a spokojenost. Vlastně nic, ale usmáli se na tebe. Nebylo to jako tady, kdy lidi mají čím dál víc a vlastně jsou furt nešťastní. Když každý z nás bude dělat něco málo, tak pak to v tom světě má mnohem větší jako efekt, než když se budeme všichni snažit dělat jeden velký projekt. Já jsem si uvědomila, jaký luxus vlastně my na světě máme, nebo my tady, že si můžeme napít vody z kohoutku, rozsvítit si světlo nebo se ráno vydat do školy. Ta fyzická část jogy, jakou my dneska známe, je minimální segment toho, co yoga je. Dostávají se ke mně lidi, kteří ti řeknou, já mám všechno, co jsem si kdy přála a nejsem šťastná. Myslím si, že tenhle rozhovor dává skvělou perspektivu našim životům tady v České republice a doufám, že vás to nabije, že vám to dodá pozitivní energii a že vám to pomůže mít lepší den. Další díl proti proudu Veronika Ažďárský pospíšilová. Veronika, moc díky, že si uh, přijala mé pozvání do protiproudu. Ahoj. Ahoj. Já samozřejmě, když jsem se na tohle trošku připravoval, tak jsem koukal, že jako první škola v Kambodži už je to skoro 10 let. Mm -hmm. Co ti to možná přineslo do života, když se tak jako odhlídneš za těch zpětně deset let, co se tomuhle projektu věnuješ, který asi trošku víc představím. Ještě. Mm -hmm. Hele přineslo mi to uh, vlastně nejvíc, co člověku může takovýhle projekt přinést, protože já zastávám takový ten názor, že čím víc dáš, tím víc dostaneš. Mm -hmm. A opravdu to tak je. Jako já jsem díky tomu, že jsem tam postavila tu školu, tak jsem měla spoustu respondentů pro svoji uh, PhD práci, kterou jsem mohla díky tomu napsat, takže i, i vlastně v tom mým jako osobním životě nebo v tom mým nějakým jako kariérním, dejme tomu, mě to posunulo uh, nesmírně. Hmm. Mimo samozřejmě nějaký jako osobní věci, že tam máš spoustu vazeb s těma lidma a uh, už se tam dneska vracíš jako do druhého domova. Jak to vlastně funguje dneska? Víš, protože já vlastně, když to představím, ty jsi někdy, kolik už to je 10-12 let zpátky, rozhodla, že začneš pomáhat dětem v Kambodži? Mm -hmm, 2012 jsem byla poprvé v Kambodži a já vždycky říkám, že to fakt nebylo tak, že bych se jako nudila a řekla si, co bych mohla udělat, postavím školu v Kambodži, ale bylo to tak, že to vycházelo z potřeby těch lidí, že bych stejně tak přijala kamkoliv jinam, kde mě no. lidi jako požádají o nějakou pomoc, a tak se budu snažit jim pomoct. A jedno, jestli znovu potřebujou školu nebo nemocnici nebo co, co, prostě aktuálně potřeba. Takže tady to byla škola v téhle vesnici. Mm, no v ale zemi. zase jako víš, jak, jako když Chodíš tím světem s otevřenýma očima, tak těch věcí, Je kde by lidi. Je hodně, že jo? Jako, jo. Je a tak já to samozřejmě přisuzuju vazbě z minulých životů, což může znít jako etericky, ale jako já jsem tam měla okamžitou vazbu, když ten starosta řekl, my bychom si přáli tady v školu, když jsem se ptala, co by potřebovali nejvíc, že jo? protože přijedeš najednou do vesnice, kde uh, děti nemají nic, jako že tam najednou vidíš, že pijou vodu z kaluží a uh, pobíhají tam prostě bez oblečení, bez jídla a jako um, je to takový úplně jiný svět, který pro nás je vlastně nepředstavitelný tak se snažíš nějakým způsobem minimálně tou svojí přítomností tam i přispět, nejenom, že my máme dneska takový ten styl toho cestování, kdy jako člověk jako využívá vlastně ty zdroje z těch zemí, které tam jsou, jako ať už moře nebo ovoce nebo za čím člověk jezdí do těchto těch zemí. Ale jako snažila jsem se bejt vždycky v těch zemích nejenom ten turista, ale nějaký takový jako cestovatel, který jim tam i vrátí vlastně to, co oni mu nabídli. Takže uh, já jsem se ptala, co by potřebovali, ale nečekala jsem, že řeknou školu. Teda. <laughs> Naprosto no, upřímně jsem čekala, že řeknou třeba nějaký očkování, oblečení, nevím. Jo? Jako napadne tě různý, napadnou tě různé věci, ale jako ta škola hned, přestože jo, mám nějakou znalost té historie, díky tomu, že jsem to studovala, tak víš, že tam ty rudí kmerové vyvraždili veškerou vzdělanost, takže tam mají velkou absenci lékařů i učitelů, i těch škol, i těch nemocnic, ale napadne ti, že přijedeš do vesnice, kde ti starosta řekne, nejvíc byste nám pomohla, když byste nám tady postavila školu. Hmm. Já jsem vlastně nedávno jsem o tom ani nevěděl, že tam američani i nějaký bomby, že v ve vietnamský válce, tuším. Je to tak, no. Což je tam velký problém dodnes, Aha. mimochodem, kousek za tou naší vesnicí, do dneška je velká část jako toho pole nevybuchlý munice, takže ty místní to ví, ale samozřejmě, když tam pak někdo přijede jako zvenku, tak se ti může stát, že šlapneš na nevybuchlou minu a odejdeš bez nohy. Jako to tam pořád prostě je velký problém. A jako je to smutný, protože ty Američani se tam napáchali jako velkého zla, kromě těch nevybuchlých min, uh, tak jsou tam samozřejmě ty chemické zbraně a ten Agent Orange, kde se tam dodnes rodí, nejenom ve Větnamu, ale i na území té Kambodži, kde to zasahovalo jako hmm. částečně i tam uh, prostě postižený děti a, a je to prostě velký problém, no. Hmm. Proč tě možná ta země tak zaujala, víš, protože ono možná ze všech těch řekl bych, cestovatelských destinací v té Jihovýchodní Ázii, že mm -hmm. tadle jako skoro, a já jsem tam nikdy nebyl na rozdíl od třeba nějaké další zemí, ale působí to na mě, že ta země je vlastně hrozně poznamenaná těm jako osudem a těma neštěstíma. Mm -hmm je a právě asi o to víc máš takový soucit, že ti to jako nedá. Já jsem vlastně studovala ve Větnamu a studovala jsem větnamštinu, takže jsem žila tam, jako to, to že jsem začala pomáhat v Kambodži, byl víceméně pro mě osud, ale jako byla jsem i na spoustě místech ve Větnamu, v chudých oblastech a nějakým způsobem se tam snažíš taky pomoct, ale necítíš třeba takovou potřebu takového rozsahu, protože vidíš, že buď už tam třeba nějaká organizace pomáhá, nebo ty lidi jsou tak nějak jako, no nechci říct smířený s tím osudem, který mají, ale jako nějakým způsobem nevidíš úplně, že je to tak strašně nutný. Když to v té Kambodži tam tam ti to prostě nedá. Podle mě, jako kdyby byl kdokoliv jiný na jiném místě, tak se snaží udělat to samý, jo? protože těm dětem to tam dneska opravdu doslova změnilo život. Tam bylo nastavené, že ty děti šly od tří, čtyř let na pole. Neměli jinou možnost a dneska chodí o do tří, školy. Od tří, čtyř let, jo. Hmm, představ si. Jo, jakože vlastně od jejich tří nebo čtyř let už pracovali jako s těma rodičema na polích a prostě byli zapojený do toho procesu, kdy ty rodiče jsou negramotní dodnes, že jo, ty prostě, m, tam se nedostalo žádný o toho vzdělání a ty děti byly automaticky jako nastavený na to, že do žádné školy taky nepůjdou, protože prostě to takhle jako v této oblasti bylo. A, a tam je furt jako velký rozdíl mezi tou rurální oblastí na těch vesnicích a tím urbálním stylem života v těch městech, kde už samozřejmě se to rozvíjí. Nějakým způsobem tam fungují nějaké soukromé školy a nějaké zahraniční uh, pomoci, ale na těch vesnicích je to furt jako markantní rozdíl. No. Bylo to. Tvoje nějaká první zkušenost s tím, jako nikam půjdu a zkusím něco změnit a nějak pomoct, protože ono to pro někoho možná působí jako, víš, jako hrozně velký úkol, jako mm -hmm. jak postavit školu, když já mě je 20, nevím, 3-4 ti ten grát se říkala. Mm -hmm. Byla jsem na magistru, jako ono se to zdá, že jako takhle. No, já už dneska samozřejmě to vidím, jako že by to měl každý udělat, jako že to prostě nebylo zase tak strašný, ale v té době to samozřejmě strašný bylo, protože nemáš za sebou nic, jako seš člověk, jako jsi student, který jako se jen tak rozhodne oslovovat firmy, organizovat různý um, různé koncerty, vybírat všema možnýma a co máš za, v těch 23 letech za možnosti. A mě to tenkrát, jako, když jsem se dověděla, že ta škola bude stát minimálně půl milionu korun, tak to pro mě v té době byly jako neuvěřitelné peníze, když jsem si vůbec nedokázala představit, že lze nějakým způsobem vybrat, ale řekla jsem si, že to musím minimálně zkusit. A jako ty jsi se ptal na to, jestli to byla pro mě nějaká taková první jako zkušenost, já jsem byla tak jako vychovávaná, moje mamka pomá, je, pomáhá s lékařema bez hranic v uprchlických táborech, takže jsem uh, jako byla tak nějak vedená k tomu, že je to jako samozřejmost pomoc těm, co to zrovna aktuálně potřebuju. A jako měla jsem za sebou spoustu zkušeností, ale jako ta škola v té Kambodži samozřejmě byla pak taková přelomová, že když si řekne, že když už se podařilo tohle, tak se ti musí podařit cokoliv, protože jako dodá ti to takovou sílu, když pak vidíš hlavně ty výsledky té tvojí práce, že, že všechno je možný. Mm. Jo, jako když si řeknu, že 23 letá holka v Čechách, která nemá žádný zkušenosti se stav stavařstvím nikde, na to, že v Kambodži um, a s nějakým fundraisingem taky ne do té doby, já jsem prostě fakt to začala dělat tak, jako že jsem uh, poznámých vybírala po 50 koruně, který jsem prostě nosila do banky, jo, ale pak nějakým způsobem, jako když tam máš ten dobrý záměr, já věřím, že tam je i ta podpora pak nějakých vyšších sil a povede se to. Mm. Ale co ti budu povídat, jako takový ty uh, zkušení uh, manažery v těch firmách, na mě koukaly jako na úplného blázna. Což je jako dneska už, když už stavíme třetí školu, tak jako máš trošku větší kredibilitu, ale stejně seš furt jako mimozemšťan pro ty lidi dost. Mm. Já ještě přemýšlím, víš, protože jako řešíš nějaký problém, což je vzdělanost dětí, nebo, mm -hmm. nebo nějaký toho. A teď jako jak velkou roli v tom hraje ta škola mm -hmm. versus jako nějaký přemýšlení o tom, že vlastně vzdělání je potřeba. Víš, a teď tady vidíš, i vlastně mám pocit, že v České republice existují statistiky, kdy se ukazuje, že já nevím, pokud žádný z tvých rodičů nechodil na vysokou školu, tak máš výrazně nižší pravděpodobnost, že budeš chodit na vysokou školu. Jo. A předpokládám, že to jako funguje asi napříč tím světem. Víš, a Možná si někdo říká, hele, je to vlastně ještě dneska potřeba, tak máš tady ten online, že jo, můžeš se učit pomocí telefonu nebo něco takového, víš, tak je jenom, jak si vlastně tohle uchopila, a jestli fakt ta škola je to, co tam v těch oblastech jako rovná se... Pomáhá, viď? Jo. No, můžu ti naprosto jako upřímně říct, že jim, oni jsou fakt ještě v mnoha věcech jako my před mnoha lety. To znamená, že tam jako ta škola ještě opravdu je jako znak toho, že máš uh, nějakým způsobem vyšší postavení v té společnosti nebo šanci na nějakou lepší budoucnost. Jo. Samozřejmě, že vyvstává otázka, jestli oni nebyli šťastnější na těch polích, jestli jako opravdu jim to vzdělání dá šťastnější život, protože víš sám, že někdy člověk čím víc ví a čím víc je vzdělanější, tak je vlastně možná víc nešťastný. Ale uh, já, já na to vždycky odpovím že prostě oni mají minimálně dneska možnost volby, jo? což vlastně do téhle té doby nebo do toho roku 2013, než tam ta škola se postavila, tak neměli. Nem, prostě měli, od, měli jedinou možnost, jak se může ten jejich směr života vyvíjet a prostě nebyla šance mít to jinak. Teďka, když se ty rodiče rozhodnou, což taky není jako lehký proces, jo? ty musíš vlastně negramotným lidem vysvětlit, že vzdělání má nějakou váhu a nějaký smysl, takže to taky jsem tam vždycky handlovala s pytlama rejže, že jsem říkala, že když prostě pošlou to dítě do školy, tak jim zajistíme nějaký příjem potravin. protože pro ně je to ztráta jedné pracovní síly v rodině. Jo, jakmile pošlou jedno dítě do školy, tak prostě uh, chtě prostě přijdou od toho jednoho člověka, který jim mohl pomáhat na těch polích a vydělávat nějakým způsobem ty peníze, což je pro ně vlastně jediná forma nějaký obživy tam jo, v téhle oblasti. No, takže uh, mají dneska možnost si vybrat, a to si myslím, že je vlastně jako velký dar mít možnost si zvolit jakou tu budoucnost, nebo minimálně samozřejmě za pomoc těch rodičů. V našem případě my stavíme ty primary schools, takže ty úplně pro ty nejmenší dětičky, a pak už záleží. No, pak už je to o nich, jo, ale minimálně tam mají takovou aspoň ne, jako dneska jednu volbu navíc. Hmm. A... Ale probíhalo to vlastně všechno v pohodě, víš, že ty si říkal, z té teda peníze, posílali si je tam, a teď. Víš, jako asi najdeme spoustu příběhů, kdy někdo pošle někam peníze a pak vlastně je otázka, jestli se s tím opravdu udělá to, co mm -hmm. se má dělat a tak dále. Jsem ráda, že mi pokládáš tuhle otázku, protože já, když jsem samozřejmě byla v té pozici, že jsem najednou ty peníze měla, nebo měla jsem tři čtvrtě té vybrané částky a teď jsem se samozřejmě zaručila těm lidem osobně, že tam ta škola opravdu bude stát, tak seš před takovou jako situací, jako co teda, takže se spojit s nějakou tady místní neziskovkou, která už tam třeba funguje, nebo nebo tam jako, jak, nějakým způsobem. A já jsem hrozně nechtěla, jako ten projekt vlastně pod té práci, když to tady tři čtvrtě roku vybíráš, jen tak odezdá a modlit se, že to nějak dopadne. Takže uh, jsem tam prostě s tou skoro celou částkou tehdy nějakým způsobem jela. A domluvili jsme se tak s tím starostou, že vždycky pošleme část těch peněz, oni to prostaví. A zase, až bude něco stát a uvidím, jako, že něco za to stojí, že rozumíš, že ty peníze tam někde nejsou uh, využitý jinak, tak pošleme šleme další čas. Takže takhle to nějak fungovalo. Já jsem tam ten první měsíc byla, ale oni staví jako neskutečně rychle. Jo? Oni, když se rozhodnou pro něco, že to fakt jako chtějí, a já jsem měla takovou domluvu i s těma místníma, že já zajistím tu budovu a oni nějak mezi sebou se pokusí vybrat na to vybavení ty školy, což jako se bylo podle mě potřeba zapojit je i do toho, aby jsem tam jen tak jako nedal něco, protože to tam jsou taky příběhy, kdy tam prostě nějaký zahraniční neziskovky něco postaví a ty lidi k tomu nemají žádnou vazbu. A nějakým způsobem to pak nefunguje. A já jsem zaprvé chtěla hrozně státní školu, ne soukromou, aby kdybych ze dne na den musela tu práci přestat dělat, nebo já jsem to furt měla jako svůj takový koníček, já jsem z toho nikdy neměla ani korunu, nebylo to moje, nebylo to moje zaměstnání, prostě dělala jsem to ve volném čase, jako tak, abych pomohla co nejvíc. A vlastně všechny ty finance se fakt mohly odeslat tam. Takže pro mě každý, kdo nějakým způsobem pracoval, pomáhal mi a pomáhá mi dodnes, tak to dělá fakt jako za ten dobrý skutek. Jo? Je to takový úplně jiný business model, než normálně v těch firmách funguje tak v té naší neziskovce je to opravdu tak, že se 100%, co lidi pošlou, uplatní tam. A dneska už to není jenom na školy, sociální zařízení, pak na sociální zabezpečení těch rodin, ale je to prostě na spoustu dalších věcí, které se samozřejmě nabaluje, jo, ať už uh, od nějakých různých postižených dětí, který tam potřebovali třeba kolečkový křeslo, nebo to jsou takový pak individuální příběhy, které jako se tam k tobě dostanou. A už dneska tam vlastně pomáháme tisícům dětem, což je jako těch deseti letech vlastně velký úspěch a díky tomu, že jsem fakt jako dbala na to, abych viděla, co za každou korunu, co tady ty lidi dali, se bude pořizovat, takže byla jsem taková přísná, že jsem chtěla vidět, kolik přesně stojí ty cihly, kolik přesně prostě je to, ab, abych jako za prvý pomoh teda i těm místním lidem, takže hmm. jsem zaměstnávala jenom je, nevozila jsem tam nikoho z Čech, to je vždycky tady takové jako taková milná představa, že vemem pár českých dobrovolníků a postavíme tam školu. Tak já jsem od začátku chtěla jako je zapojit, protože je to jejich vesnice, jejich škola, jejich země, jejich děti, že jo, takže ať si to jako víceméně staví ty lidi v té vesnici, měli jsme spnopenu z hlavního města, stavbě vedoucího a pak už to bylo během pár měsíců hotový, takže... A jak to vypadá ta budova, co představuje mi to normálně výška, jako klasická v no, no, cihlová budova? Klasická cihlová budova, taková jednopatrová, jako taková ten bungalow hmm. style, uh, tři třídy vedle sebe. A do každé třídy se nám vejde sto dětí. Takže když to tak vemeš, tak za těch deset let už uh, vyšlo tu školu spousta a máme pořád plno, jo, naštěstí. Hmm. Takže už tam si i děti z okolních vesnic, protože díky tomu, že je to teda státní škola, tak oni my dostaneme učitele, ale nějakým způsobem se samozřejmě snažíme pomáhat tam, jak je možný. Jo? Takže ta škola má takový trošku jako lepší status, než ty, co tam jsou ty místní. No. Aha, to jsem se chtěl zeptat, jak těžký bylo pak se na to učitele, že jo, z jako negramotní vesnice, jako tak no, kdo no, z vás bude učitel výkonu? Přesně no, po, musí ti poslat, takže <laughs> jste, díky tomu, že jsme napojeni na to ministerstvo vzdělávání tam a jsme registrovaný jako školák jako každá jiná v Kambodži, tak máme tu podporu od nich, ale podporu, jo, no to je takový jako, jakmile si řekneš, že tam je nějaká podpora, tak si představuje, že to je jako u nás, že dostaneš učebnice a že ty děti mají v obědy a takovéhle věci, tak to vůbec takhle není, jo, jako je to úplný minimum, ale můžu být ráda, že tam ta škola, jako kdybych to ze dne na den přestala dělat, bude fungovat nějakým způsobem dál. Dokonce doufám nejen života mých, ale i mých dětí a, a tak dál. Takže hmm. uvidíme. No a jak se ti to dneska daří na to vybírat peníze, ať už od firm nebo od jednotlivých lidí? Uh, tak je to určitě snazší než před těma deseti lety, díky tomu, že už něco máš za sebou a ty lidi, můžeš jim ukázat, jak to tam funguje a nějakým způsobem, uh, jako se to určitě díky tomuhle posunulo, jo. Ale pořád, vzhledem k té celosvětové situaci, která je prostě těžká a lidi potřebují pomoc teďka na spoustě míst, jo, jako Aha. já teď se nějak snažím jako angažovat v té pomoci, že jo, v tom izraelsko-palestinském konfliktu, který je vlastně taky strašný a spousta palestinských dětí nesmírně trpí tímhle tím konfliktem a mě to jako nenechává chladnou, tak jako nějakým způsobem se to daří, ale je vidět, že je ta ta potřeba těch peněz dneska na tolika místech, že ty lidi už se jako hodně rozmyslí, jestli podpoří nějaký projekty v Kambodži nebo zrovna teď aktuálně někde jinde, nebo i u nás třeba, že jo, protože pořád častokrát slychám ten uh, názor, proč nepomáháte tady u nás, když jste od nás, že jo. Uh -huh. Jo. Ale já na to vždycky odpovídám, že kdyby mě někdo poprosil o pomoc tady, uh, takhle osobně, jako mě ten starosta před deseti lety tam, tak se budu snažit pomoct úplně stejně. Jo? Já tady učím jogu, pomáhám těm lidem nějakým způsobem změnit ten styl života a to smýšlení, aby žili šťastný životy. Takže si myslím, že pomáhám i tady. A uh -huh. tenkrát, když jsem vlastně začínala s tím projektem v Kambodži, tak já jsem se strašně snažila to dělat tak, abych jako uh, pomáhala i těm lidem tady tím, že mají možnost pomoct někde. Uh -huh. Jakože ty, když vlastně uděláš nějaký dobrý skutek a snažíš se pomoct někomu, tak to v závěru fakt, jak jsem začínala tenhle rozhovor, nejvíc pomůže tobě. Hmm, ale já si Někdy to, to trvá. Ne, já si Něvá. toho jsem vlastně vědomý i hm, já třeba od té doby, co tady vlastně byl Petr Sýkora z Dobrých Anděla, uh -huh. tak jako přesvědáná dobrýho Anděla a ty jako e-maily a ty příběhy vlastně těch lidí nebo těch dětí že jo a nevím, jestli to je jenom moje téma, jako nemocní děti a tak dále, ale jako vždycky si u toho pravidelně jako zabrečím, ale vlastně z toho dostaneš takovou vděčnost a říkáš si, to jo, jo, vlastně ti to pomáhá velmi dobře zvědomovat si nějaký jak jako svojí to... štěstí, jo, jo. Mm -hmm, mm -hmm. jo. že vlastně to si myslím, že je to trošku egoistický, ale že to je to, kde já třeba jako velmi hmatatelně získávám jako nějaký dobrý pocity z toho, že uh -huh. prostě někomu pomáháš. Uh -huh. Určitě. A já jako fakt vždycky říkám jako každému, uh, i, i těm lidem, co ti řeknou, jako sama málo, jak já můžu někomu pomáhat, uh -huh. tak ono ti to jako samozřejmě něco ubere, ale něco jiného ti to dá. A já vždycky říkám, jako vyberte si jakýkoliv projekt, jestli se vám rezonují nemocní děti, nebo psy, nebo starý lidi, nebo nějaká jako cizina, je to úplně jedno ale dělejte hlavně něco, ať v tom světě prostě se nestratíme úplně jenom v takovým tom rybníčku toho svého jako egoistického života, protože mm -hmm. to ti nemůže nikdy přinést jako takový štěstí, jako když se od něj dělíš dál, no. Mm -hmm. Nesouhlasím, teď jsem dokonce slyšel nějaký zajímavý podcastu, že i jak všichni známe, takovou tu maslovou pyramidu potřeb, mm -hmm. takže vlastně jako Maslou sám chtěl změnit ten jako hořejšek, což je nějaká ta jako sebeaktualizace nebo takhle na... Eh, self-transcendence, nebo já nevím přesně, jak je to slovo v angličtině, jo? ale vlastně je to nějaký, něco ve smyslu jako být součástí něčeho většího, že jo, jako to ta nejvyšší nějaká jako potřeba lidská. Přesně, přesně. A jako já na tohle hrozně věřím, jo, že hmm. ta energie fakt se nese a jakmile pomůžeš na jedné straně planety, tak vlastně je to v tom kolektivním podvědomí tak nějak zachycený a určitě to pomůže pak i těm lidem tady, no. Hmm. Jo, ale víš, ještě se vrátím k tomu, co jsi řekla, že se toho vlastně vždycky. děje ve světě hodně. Já mám pocit, že se toho vždycky dělo jako hodně, že jo? Mm. Akorát, jako samozřejmě, k tobě se dostávají nějaké ty jako střípky, mm -hmm. toho, ale vždycky. Jako asi v každý moment prostě na světě jako je spoustu nespravedlnosti a trpí spoustu lidí a těch možností, kde pomoct, nebo nejenom lidí, že asi zvířat a tak Přesně, dále. A je vlastně to určitě, hrozně moc. To určitě. Jako máš pravdu, že není to teď možná o tolik jiný, než to hmm. bylo a ty války, že jo, ať už v Syrii, v Jemenu, kdekoliv probíhají, tak, tak jsou, ale vždycky tě něco za to srdce prostě chytne víc a pak, no. je, pak je ta potřeba už jako nebejt k tomu stejné a nějakým způsobem se k tomu prostě postavit, i jak ty můžeš a co ti tvoje možnosti dovolí, no. Tak to hmm. si myslím, že je takový jako fajn apel na každého člověka, že prostě je potřeba pomáhat jakýmkoliv způsobem a, a vlastně nic není špatně, ale hmm. jako podle mě špatně je jenom neudělat nic, hmm. protože jako to je vlastně potom taková jako cesta, mh, že ani tobě samotnému nemůže být na tom světě dobře, no. Myslíš, že tady tomu tvýmu přemýšlení vlastně pomáhá i to, jak se říkala, že se věnuješ Joze, protože ono to svým způsobem zní, že to jde trochu ruku v ruce, a nevím, jestli z jedné části vznikala ta druhá. Mm -hmm. nebo... Mm -hmm. No, to je strašně krásná otázka, protože já tu jogu fakt se snažím učit jako styl života. To znamená, že jeden z takových pilířů toho je i stejný k utrpení ostatních, jo? nebo nějakým způsobem uh, nepodporovat utrpení ve světě, jako nějakým způsobem se nepodílet na tom utrpení a snažit se spíš ho eliminovat. Takže určitě to jde ruku v ruce, protože uh, já bych tak vlastně řekla, že uh, ta fyzická část jogy, jakou my dneska známe, je minimální segment toho, co yoga je. A taková vlastně jako hlavní část je, jakým způsobem žiješ, jakým způsobem se chováš k lidem, jakým způsobem prostě vystupuješ, jakým způsobem um, reaguješ na vypjatý situace. Jo. To všechno by se dalo říct, že je yoga. Jenom je o tobě jako zrovna v jaký části uh, v tom životě se nacházíš a kolik ještě těch zkušeností a lekcí potřebuješ projít, než si budeš moc říct, že vlastně nějakým způsobem trochu chápeš nebo víš, což vůbec neříkám, že už tam jsem, jo, ani náhodou, jako jak říká můj učitel v Indii, yoga je jako oceán, že nikdy nevidíš nakonec, takže vlastně, když se rozhodneš dělat jogu, tak myslet si, že jsi pokročilej, je tě vlastně staví poje na začátek někdy. Hmm. Ale ta škola v té Kambodži je hodně z tohohle stylu přemýšlení, který já se snažím žít a který nějakým způsobem uh, jsem si tak nějak pro tenhle život vybrala, tak je mm, jako, myslím si, jako ten směr, který uh, který ti nějakým způsobem i dává takový jako pocit, že to má všechno smysl, jo, tady, že, že to tvoje uh, bytí tady na zemi není jen tak, že si ten život, život odžiješ, ale že se jako aktivně podílíš na tom, aby tady všem bylo líp. Aby tady nějakým způsobem ta změna nastávala. No. Jako může se říct, jo, že že to je malý projekt, že o něm za tolik lidí neví. A jsem si toho vědoma, že na tu publicitu zatím jako tolik ne, nedávám. Jo, že fakt je to o tom, že víc té energie věnuju do toho místa tam a spíš jako se snažím nějakým způsobem. Um, prostě jakmile vyberou se nějaký peníze, dělat tu změnu tam, než abych dělala tady nějaký široký povědomí uh, o tom, co ten projekt je a proč je důležitý v něj věřit a podporovat ho. Ale určitě by se ten projekt zasloužil i z hlediska toho, že vidíš, jak úspěšný je a že furt funguje vlastně líp, než si vůbec kdo dokázal představit. Jo? Protože i ty sponzoři, který ti na začátku dávali peníze, tak říkali, no tak buchví, jestli to někdy zrealizujete, anebo jako tak na pár let si to, jako víš, že to tak jako častokrát ty lidi ani nebrali tak vážně, jak to vlastně dneska je, že Dneska ty děti studují univerzitu už třeba, jo, jako některý, takže, který vešli tu naší školu úplně na začátku, nebo sourozenci jejich, který podporujeme, víš, jako, takže a v tom já vidím jako velký smysl i ty jogové cesty, že vlastně nějakým způsobem děláš něco, co pomáhá širokospektrálně a můžeš být pak i inspirací pro, pro, ostatní, že mění životy mnoha lidem a ty jsou pak díky tomu šťastnější a dělají zase šťastný ostatní. Takže si doufám, že je to taková poučina, která se potom jako rozlejzá dál. Mně se to hrozně líbí, víš, protože si myslím, že spoustu dneska lidí třeba jako se dostává do podobného bodu, že jim to není ho stejný, mm -hmm. spoustu jako mladých, že by chtěli někde pomáhat a teď mám pocit, že často to je nějaký jako bojování za ty velký témata, jo. Mm. řeknou, jako vlastně globální změna klimatu a ne, že bych ji nějak schazoval, ale vlastně myslím si, že tenhle příběh ukazuje, že vlastně můžeš jako pomáhat na tom v úzovkách jako mikrolevelu, kde Přesně. to ale vidíš, kde máš jako ten hmatatelný ten mm. a že možná než jako vlastně bojovat za ten makroproblém, mm. je zajímavá cesta vlastně řešit tu jednu věc, kterou můžeš změnit a přijde mi zklad příklad, že vlastně Jo, že jako jeden člověk v úzovkách může pomoci ke vzdělání tisícům dalších a, a jako samozřejmě dalo by se říct, že z toho vznikne ten Einstein nový, který jako vyřeší globální oteplování, okay, ale možná, okay, ale možná okay. ne, jako možná jo, že jo, vlastně, vlastně to nevíš a je to svým způsobem asi i jedno, že jo, vlastně jako ve chvíli, kdy děláš něco, co je v sil, přesně, silách. Přesně, proto já jsem to nazvala i tu nadaci hvězdice, je mm -hmm. si četl ten příběh, že ten malý chlapeček háže na břehu moře jednu hvězdici po druhý, který díky odlivu jsou tam uh, prostě všude na pláži a jde kolem starý muž a říká, proč to děláš, že to nemá vůbec žádný smysl, podívej, kolik tu stejně všechny nezachráníš. No a myslíš si, že tato, tvoje práce, kterou tady děláš, nějaký smysl má? No a ten chlapeček se podívá na tu jednu, co drží v ruce a řekne, no pro tuhle jednu to smysl má. To znamená, mě taky lidi říkali, když nezachráníš celou Kambodžu a nepomůžeš celému světu, ale hele, já jsem tenkrát měla, jako i kdyby to pomohlo jednomu dítěti, i kdyby tu školu pověšel jeden člověk, i kdyby tenhle příběh inspiroval jednoho člověka k tomu, že přesně, když každý z nás bude dělat něco málo, tak pak to v tom světě má mnohem větší jako efekt, než když se budeme všichni snažit dělat jeden velký projekt a ten nemusí výjít. No, hmm. nebo vyjde, ale třeba za dlouho. A já jsem tohle taky hrozně chtěla jako vidět hned, rozumíš, já jsem nechtěla vybírat peníze, pak čekat dalších pět let, jako dneska ty neziskovky vybírají na něco, co prostě se bude realizovat za mnoho let. A já jsem potřebovala pro ty děti, které mi tam dávali do ruky, ať si je vemu do Čech a zajistím jim lepší budoucnost. Tak pro tyhle konkrétní děti já jsem chtěla tu školu postavit. Hmm. To se povedlo. Hmm. Jezdíš tam teda stále, se říkala? Stále, no. Teď, teď teda je to takový, dík, kvůli covidu je to teď trošku jako u uh, pozadí, tam dlouho nesmělo a dlouho hmm. to bylo, uh, ta Kambodža byla zavřená, ale teď už snad doufejme, že se mi tam brzo zase podaří. Teď jsem tam asi dva roky nebyla, tři už. Hmm. Ale jsem pořád v kontaktu vlastně s tím mým týmem tam a jako mě se tam opravdu podařilo zajistit si takový podmínky, že jsem s nimi skoro v každodenním kontaktu a vidím, jakým způsobem fungují, vidím, na co ty peníze, který tam posíláme, se využívají a nabalují se další lidi, kteří nějakým způsobem třeba chtějí pomoct jenom jednomu konkrétnímu dítěti, takže zprostředkováváme tu adopci na dálku pro ty děti, kteří už ty naše školy vyjdou. Takže vlastně vidíš ten hmatatelný výsledek té tvojí práce už dneska v podobě všeho možného, ať už těch univerzitních diplomů, těch dětí nebo těch dopisů, co píšou ty naše děti těm svým adoptivním rodinám a je to jako. Nesmírně dojemný vlastně vidět, že se to jako podařilo a funguje to dál, i když uh, ty zrovna tam nejsi fyzicky. Když mluvíš o tom kontaktu, já jsem se dočet, že jsi potkala i s Dalajlámou. Lámou. Jaký byl tenhle tak? kontakt? <laughs> uh, Krásný, no, jako... Uh, on tam vlastně ve směs pro mě neřekl úplně nic nového, protože ty jeho jako uh, učení studiu od malečka vyrůstám vlastně v takový meditačně buddhistický rodině by se i dalo říct, mm -hmm. že můj tatínek skládal hudbu k jogovým lekcím a hrál na sitár, což je indický nástroj a mamka tak nějak jako inklinovala k tomu vegetariánství a v tak, k takovému tomu jako způsobu života, kdy opravdu pomáháš tím svým bytím tady na zemi, a on tam jako ve směs, uh, to bylo v den mých 30. narozenin, uhum. kdy jsem byla na tom jeho učení v Daramsale, uh, řekl těm lidem, uh, že by nebo nám všem tam, uh, že když vás někdo požádá o pomoc, tak vlastně nikdy neodmítněte, jo? nechte to už jako na té karmě toho člověka, jak s těma penězma nebo jak s tou pomocí vaší naloží, ale vy jste požádaný v tu chvíli o pomoc a vy jste vlastně vystavený té zkoušce, jako jestli... Pomoc nebo ne a kdo jsme, aby jsme jako hodnotili, jestli ten člověk ji fakt potřebuje nebo ne. Určitě víš, tady v Praze se tisíckrát člověk řekne, jestli fakt ten bezdomovec potřebuje ty peníze nebo jestli je fakt nepotřebuje, hmm. ale to už je jeho karma jak on to využije. Ty jsi byl v té chvíli jako požádaný o pomoc, to znamená, jako já tehdy v té Kambodži, uh, jako taky mamka říkala, ty přece nemůžeš říct ne, já jsem taky říkala, mami, mě je 23, co já zvládnu tady jako udělat. A on říkala, taky tě prostě oni o to požádali, tak ty nemůžeš přece jim to odmítnout, on, což je jako pro mě velmi inspirativní z té mojí rodiny, že uh, u nás se ta pomoc nikdy neodmítala, komukoli a cokoliv bylo potřeba. Jo? Takže a ten Dalai má tohle a to setkání s ním pro mě bylo jenom takovým jako utvrzením, že opravdu to, co dělám, má smysl a má, má, se smysl v tom pokračovat v jakýkoliv podobě, ať už pak jako ty osudy jsou různý, ať už těch dětí nebo těch lidí tady, který já učím tu jogu a provázím je tímhle tím způsobem života, tak, že to prostě má smysl. Ještě k tomu na mě zaujalo, víš, jako Musí se učit říkat ne. V kontextu tohohle, Protože ono to tak jako zní vlastně cokoliv tě, kdokoliv tě o cokoliv požádá, musíš říct ano. A mm -hmm. uh, jak tím životem postupuješ, a třeba získáš nějaký úspěch, tak lidi, kteří tě o něco žádají, je vlastně víc a víc. Mm -hmm. No, ale je to moje každodenní téma. Okay. Teďka aktuálně, protože samozřejmě. Uh, čím víc těch lidí je, tím ty energie tvý musíš jako rozdávat víc hmm. a o to víc si musíš dávat i sám sobě, takže jako já ty lidi vždycky učím, že mají mít sami sebe na prvním místě, ale nebudu ti nic nalhávat, jako já sama se v tom někdy taky ztrácím, protože prostě ty pomoci chceš, uh, mě to i jako nesmírným způsobem nabíjí, takže já čím víc ty lidi jako posouvám a snažím se jim pomáhat a vidím pak ty výsledky, když ti ty lidi napíšou změnila jste mi život a víš, jako vidíš, že opravdu se jim ten, ten život změná jako díky tomu, že uh, já fakt jsem měla velký štěstí, že jsem mohla procestovat jako velkou část těch uh, nějakým způsobem buddhisticky smýšlejících zemí, ať už jsem mohla žít v Tibetu v nějakých buddhistických klášterech nebo v Butánu. Studovala jsem fakt s těma velkýma mistrama, uh, se kterými jsem chtěla studovat a když jsem si vybrala jako pro tu svoji cestu, tak když si to snažíš pak předávat dál a vidíš ty lidi, že to na ně má stejný efekt na jejich život jako na ten tvůj, kdy opravdu jako um, já jenom díky těm učením jako žiju šťastný život, i když mě potkávají někdy fakt velký jako těžký zkoušky a jsou to někdy fakt situace, kdy si řekneš jako tak to přes tohle už se nepřenesu nebo tohle už fakt jako je moc tak jenom díky těm učením se zase zvedneš a jdeš dál. Jako jo. A tohle mm, já se snažím zase předávat jako těm lidem okolo a když přesně vidíš, je to pak taková trochu droga, protože když vidíš, čím víc jim to pomáhá, tím víc seš pomáhat dál a víc to šířit. A samozřejmě logicky to i víc stojí, jako ty energie tebe. Takže učit ne se jako učím, učit říkat ne se učím, ale uh, nevím, jestli vlastně vždycky, to lze, no. protože vždycky, když si to dám na ty váhy, jako jestli ještě tady pomoct na úkor trošku sebe nebo dát tu energii jako sama sobě, no je to riskantní, co ti budu povídat. Není to jako jen tak, je to prostě furt i ten tvůj život. Prostě dáváš v šance, jako jo, každý den. A já, než vůbec můžu tu energii rozdávat dál, tak ji musím vždycky dát nejdřív sama sobě. A to to někdy prostě taky se třeba nepodaří, díky tomu, že to neúplně neumíš říkat, jako na té každodenní bázi. Ale hmm. a když mluvíš o těch buddhistických chrámech a, mm -hmm. a velkých mistrech, a tak, víš, co to, hmm, co to, to by dalo, nebo jak možná přemýšlíš dneska o nějakém, osvícení, mm -hmm. kvidlech, tématech, víš, mm -hmm. protože. A teď jenom řeknu jako zase laicky, občas vidíš ty buddhistický jako učení a moudra a říkáš si, jak to je jasný, že to je tak jednoduchý vlastně to. A, a chápu, že je to asi o tom mít to opravdu zvědomený a, a jako dokázat podle toho žít v každý okamžik. Mm -hmm. Jo, ale jak ty to chápeš? Um, no, já si hlavně vždycky říkám, že když mě tam učili tyhle ty velký mistři o vztazích, tak oni nikdy v žádném vztahu jako v podstatě nežili, že? No, jsou to mniši a jako uh, Dalaj Lama krásně učí o partnerských vztazích, ale nikdy v žádným partnerským vztahu nebyl. Nicméně, když zkusíš tyhle ty jejich jako učení aplikovat do toho každodenního života, uh, tak co fakt jako funguje? Sice musíš to jako aplikovat na ten svůj život, na to svoje aktuální partnerství nebo na to svoje aktuální jako mezilidský vztahy a ty jsou těžký, že jo, vždycky, um, uh, jako já se vždycky směju tomu, že nám učitel v Indii vždycky říkal, když si myslíte už, že jste nejvíc osvícený, jak to se mluvilo o tom osvícení, tak zkuste strávit celý víkend se svojí rodinou, protože tu jste si jako ty duše vybrali jako ty největší učitele. A vlastně jako ty lidi, kteří máme paradoxně úplně nejblíž, nám někdy způsobují někdy největší bolest či jo? nebo největší utrpení tím, že máme úplně jiný názor, třeba naši, jako naši rodiče nebo děti, nebo partneři. A v tom je jako ten největší dar naučit se i v těchto těch nejvypětějších situacích a i vlastně v těchto těch uh, nejtěžších jako kontaktech, který ty mniši skoro nezažili, že jo? nebo nezažívají na té každodenní bázi, jako my tady. Tak v tom je podle mě potom největší dar toho osvícení, umět být laskavý ať se děje cokoliv a umět prostě v těch situacích jako reagovat pořád s tím srdcem na dlaní, jo? jako jestli mi rozumíš, v takovým tom, že fakt se i v těch největších jako bolestech, nebo i v těch jako fakt těžkých rozhodovacích třeba situacích, nebo když ti jako členové tvé rodiny řeknou něco jako hnusného, hmm. tak jak s tím nějakým způsobem potom nakládat aby ti to srdce jako nezatvrdlo, ale aby si pořád byl ten, který vyšel z těch buddhistických klášterů. Hmm. A aby si to učení, který oni ti tam vštěpovali, dokázal aplikovat i na ty situace, které ty mniši zcela jistě nikdy nezažili tak uh, není to jenom o tom, že o to učení studovat a nějakým způsobem ho aplikovat jako um, samozřejmě do svýho života, ale i jako nějakým způsobem to pak šířit dál, jo. A i potom samozřejmě v těch mezilidských vztazích je to nejtěžší. No, ono hlavně, jak jsi mluvila já mám pocit, nebo z mý zkušeností, víš, že vlastně na sebe a na ty nejbližší lidi, já jsem třeba nejnáročnější, ne, to všichni. Víš, že vlastně máš ty nejvyšší nároky, jako říkáš mm -hmm. si, hele, tady na ty lidi, co jako potkám, tak si jsou, jaký chtějí, ale jako když už seš jako mě blízko, část, tak nějaký máš nějaký jako vyšší no, standard. Jasně, no, jasně. A nechceš, aby se k tobě, že ho takhle chovali prostě ty členové tvé rodiny, prostě chceš tam mít harmonii, ať se děje cokoliv, ale Právě proto si ty duše vybírají někdy tak těžké zkoušky. Právě proto někdy si vybíráme partnery, se kterými je to takhle náročný. Uhum. Jo, nebo rodiče, se kterými máš, třeba si řekneš, že jak můžu být já zrovna jejich, jako potom, a když oni to mají úplně jinak, nebo sourozence, jo, jako vždycky si vybereš minimálně jednoho takového učitele v tom životě, se kterým je to těžký a skrze něj se ale můžeš naučit úplně nejvíc a je otázka pak, jestli je to zrovna maminka v tomhle životě, nebo partner, nebo dítě tvoje, jo, to taky často bývá, jsou někdy největší učitele, že jo. Uhum. Uhum. Takže to ta lekce je, když je něco složitý, tak se na to koukat trošku, že to je učitel a ne, že to je člověk, který <laughs> ho chceš, v, chceš, vyhodit ze svého života. Je tak, dívat se na to, jako, že ten člověk mi může vlastně nejvíc dát a jako já s objevou své studenty učím, že se všechno děje pro nás a ne nám, že je to opravdu jako takovej dar projít těma těžkostma a jak učí Tytňat Haň, můj velký zanovej učitel, tak bez bahnaty to se nikdy nevykvetou, to znamená, že bez nějakého utrpení a bez nějakých zkoušek Nikdy nemůže žít opravdovou lásku a opravdový štěstí v životě. Uh -huh. No. <laughs> Já si jsem tohodle vědom, ale zase v posledních měsících jsem se dostal do takového toho strachu, že si říkám, ty vlastně já jsem jako neměl v životě jako utrpení, znamená to, že mi to čeká, <laughs> víš, jako že si. <laughs> no, anebo už ho třeba jako utrpení nevnímáš a už to Jasně. vnímáš jako to, že už jsi v těch lotosech, víš, jako že si třeba už nějakým utrpením prošel a jenom si ho ani tak třeba jako nezaregistroval, jo. Hmm. A nebo tohle je život, ve kterým to zrovna nemusíš jako projít, to všechno je možný Mm -hmm, tak mm -hmm. dívej se na to tak, že seš v těch lotosech a že toho bahna není pro tebe teďka potřeba. Ty ještě nějaký dobrý zenový to, loší. <laughs> nějaký učení. Nějaký zenový učení. <laughs> Hele, spoustu, to My jsme tady byli na mnoho, mnoho podcastů, to. <laughs> jo, jo. Co je vlastně zen, je to část buddhismu? Ty no, to je dobrá otázka, je. jako... Uh, já ti můžu říct, co zen znamená pro mě, no. protože zen jako má samozřejmě mnoho výkladů a já jako vysokoškolský pedagog bych ti tady mohla teďka dát spoustu definic, ale uh, pro mě zen jako takovej znamená, že opravdu se snažíš žít v harmonii, jo? že... Uh, všechny situace, které ti přichází do života, všechny ty zkoušky přesně bereš jako, že jsou teda pro tebe, což není vždycky snadný, ale uh, že vlastně jako do každý té části toho svého života, ať už je to práce, partnerství, uh, ta rodina, že jo, nějakým způsobem, nebo uh, ty tvoje koníčky se snažíš vnášet harmonii a snažíš se ji i šířit dál. A snažíš se v ní nějakým způsobem jako opravdu žít každodenně. A když přijde jako nějaká těžkost, tak dneska, že ty moderní výzkumy říkají, že se mají hlavně ty emoce projevovat a hlavně se nemají držet v sobě, což samozřejmě určitě tak je, ale um, nějakým způsobem je fajn ty emoce transformovat v něco, co pro tebe i to okolí bude přínosný. Jo? A co přinese pak tu zenovou jako atmosféru, že je lidem v tvý přítomnosti dobře. Tak to, je, to může být někdy celoživotní projekt. Jo, ale uh, myslím si, že kdyby se každý v životě vlastně snažil ten Zen do svýho života pustit, tak se nám tady všem žije mnohem líp. Já jenom přemýšlím, jak moc to je taky nějaká v úzovkách jako: nechci říct droga, jo, ale touha jako vlastně jít hloubš a hloubč a dál. Mm -hmm když často si řekla, nebo taky si řekla, že vlastně ta yoga, že jsi vlastně na začátku, že no jako jasně. potřeba je vědět, že to je nějaká cesta a že ten konec možná nikde není. No, no, určitě a hlavně pak stejně zjistíš, že ty odpovědi máš v sobě, jo, to je taky taková jako fajn uh, prostě věci uvědomit, což um, jako si myslím, že je někdy strašně těžký, jako vlastně najít ty odpovědi v sobě, proto my je hledáme často venku, ale já si myslím, že tam venku můžeš najít klíče vlastně k tomu, jak je najít v sobě. Jo, takže čím víc, když vlastně hloubš uh, do toho učení a čím víc těch teorií projdeš, a jako um, já jsem si musela taky udělat dvě PhD, abych jako věřila, jo, jako něco, jako je to paradox, jo. Já sice mám tu cestu té, uh, dejme tomu, éteričnosti jako velmi blízkou, ale taky si musím jako vědecky na to přijít a dojít si k tomu pomocí těch různých důkazů, abych jako to opravdu viděla, aby ty, abych těm rituálům v Kambodži jako rozuměla ze všech směrů, jo, jako, uh, takže uh, je to o tom najít si venku ty informace, které jsou podstatné pro tvůj nějaký rozvoj a pro to, mm, jak vlastně tenhle ten život, protože, co si budem povídat, jako jsme tady fakt chvilku, jo, a vlastně se snažíme furt nějakým způsobem jít dál a hloubš a víc, ale Nemyslím si, že to je špatně, ale vlastně někdy s tím i málem si můžeš jako vystačit mnohem, mnohem líp a vlastně není potřeba někdy jet až do Butánu, aby si přišel na to, jak být šťastný. Jako lze hmm. být šťastný i tady um, a s tím učením, který se ti dostává tady, ale třeba to někdy díl trvá nebo uh, to nemusí být tolik úspěšný, jako, jo, že ti to třeba trvá prostě um, a říkáš si tak co mám udělat pro to, abych žil ten život každý den v té radosti, abych, aby mi dávalo moje práce smysl, aby mi dávalo to partnerství, který je nikdy tak strašně těžký smysl, abych žil na tom místě, kde žiju šťastný život a neměl tu potřebu jezdit někam jako jinam, nebo si říkal, ne, nepotřeboval bych náhodou větší auto a lepší byt. A víš, jako aby tam nebyla taková ta potřeba toho, něco pořád měnit, což vlastně nemyslím si, že je nutně špatně, jo, naopak jako člověk se musí, že jo, nějak posouvat, aby tam pořád měl ten proces toho poznávání nových věcí a ale můžeš jako žít šťastný život i s tím, že se třeba nebudeš posouvat a ani nebudeš pátrat do větších hloubek. Jako někdy stačí fakt pátrat v sobě a tam jako objevíš ty největší pravdy. Jo. Ale mně osobně to dalo jako takový rozhled, jako tyhle ty cesty do těch buddhistických klášterů a ty pobyty v té Ázii, Uh, já jsem si v té době vůbec nedokázala představit, že dokážu žít šťastný život v Čechách, protože pro mě tady ty energie, lidi, počasí, jídlo byly tak strašně náročné, že jsem si říkala, proč se ta moje duše pro Boha narodila tady, proč si vybrala takovýhle život, když uh, já bych žila mnohem šťastnější život třeba ve Větnamu nebo v Indii, jo? nebo tam, kde se fakt ta duše cítila dobře, jako mezi těma lidma, který vlastně neměli nic, ale usmáli se na tebe. Nebylo to jako tady, kde lidi mají čím dál víc a vlastně jsou furt nešťastný nebo nespokojený, jako um, víš, jako je to pak taková, jako mm, je mi to vždycky jako hrozně líto, když vidím, že ty lidi mají úplně všechno a řeknou ti, že jsou strašně nešťastný. A pak jsi v Indii na, na rohu ulice, kde ti ty lidi řeknou uh, tak pošlete mi klidně tady tu fotku, ale já nemám žádný telefon, když jim řekneš tak já vám pošlu jí pošto, oni řeknou ale já bydlím tady na tomhle čtvrtčí metru a nemám nic, než to, co mám tady. Ale usměju se na tebe. A tady prostě je čím dál jako větší tlak mi přijde ze všeho toho, co žijeme, že jo, a ty lidi vlastně žijou jako v mnoha případech strašně nešťastný život. Uh -huh. Víš, jakože mě se čím dál víc na těch terapiích dostávají se ke mně lidi, kteří ti řeknou, já mám všechno, co jsem si kdy přála a nejsem šťastná. A nevím, co s tím mám dělat. Uh -huh. Je na to nějaká jednoduchá odpověď? <laughs> no, moje odpověď je bez bahnalo, to si nevykvetou, okay. takže jako já vždycky se snažím odrážet od tohohle toho učení, který mi přijde fakt jako aplikovatelný úplně na všechno. A jako hold, když v tom životě procházíš něčím, že třeba nejseš spokojený, i když by si vlastně jako z hlediska toho všeho, že všechno máš, mohl být, tak pak je potřeba klást si tu otázku, jestli Nemůžu zvolit něco jinak, jestli se neposunout někam jinam, nebo jestli opravdu hold, teda jsem fakt tak šťastná v tom velkém domě, jestli fakt ten můj manžel mě naplňuje, jestli uh, není potřeba prostě něco změnit, uh -huh. no a pak ta změna uh, ti může pomoct k lepšímu životu, ale taky nemusí, můžeš takhle furt měnit ty partnery a furt měnit ty auta a furt měnit ty domy a stejně nebudeš šťastný, no tak pak, pak už opravdu jako zbývá jenom to podívat se na ten život jinak a prostě vidět, že všechno to může být velký dar a záleží, jak ten život pak tady prožiješ. No. Hmm. Já ti řeknu dvě věci, které si myslím, že pomáhají mně a schválně, jestli to jako má nějaký jako mm -hmm. základ v tomhle. Jo. První je, mám pocit nějaký jako sebepoznání, že občas přijde, že přesně to, co jsi smyslel, že vlastně je to všechno, co máš, tak že to vlastně nebylo to, co jsi opravdu chtěl. <laughs> ano, přesně, protože pak to najednou máš, viď, třeba, jo, jo. a ten pocit ti to nepřinese. Jo, jakože to je jedna věc a druhá, je to asi spojený s nějakou samozřejmě perspektivou a ta perspektiva, že jo, přesně, když jako potkáváš ty lidi v Indii, tak si myslím, mm -hmm. že pomáhá a proto podle mě mm -hmm. jako cestování Určitě. a výměný pobyty a tak jsou jako skvělá cesta osobního rozvoje. Ale to, co jsem chtěl říct, je vlastně to jako přiznání, že jo, že mám pocit, že se tady ženem za nějakým stoprocentním štěstím. Jakože vlastně furt musím být šťastný. Mm -hmm. A já nevím, jak to máš ty, ale já vlastně. Jsem jako smířený s tím, že to, že jsou nějaký dny nahovno, no, je opadrý, úplně normální víc. a že prostě, <laughs> no, jasně, jo, jako, jasně. Že, samozřejmě, že pokud těch dnů je hodně, tak to není špatný, ale že mám pocit, že občas lidi mají nereální očekávání, že vlastně ten cíl je přesně tady, jako se znášet na tom obláčku a proplouvat vším a mm. prostě nikdy. Přesně jak říkáš, no, jako ono je to spíš o tom jako přijetí že jsou hold i ty dny, kdy seš prostě down a uhum. i to k tomu patří, tak jako prostě den by nemohl být bez noci, černá by nebyla bez bílý a bílá bez černý, tak stejně tak prostě člověk nemůže být vlastně konstantně jenom šťastný a přesně jak říkáš, tady je vytvářený takový tlak na to, jako i vlastně v tom zenovým učení, jako snažit se být furt šťastný, jo, jako, hmm. ale pro nás si myslím, že je naprosto v pořádku si přiznat, že hold, i když někdy šťastný nejsem, tak furt je to jako fajn život. Víš, jo, jako, jo. že um, i když někdy třeba je víc těch dnů, který jsou jako zatažený, vem si teďka, je vlastně, to, toho slunce je minimálně, hmm. že jo, ale stejně jako lze i v těch jako špatných dnech, a i když seš down, podle mě, najít si to, za co být můžeš vděčný. A to vlastně ta vděčnost je takový klíč, to je taky dneska takový jako, takový kliše už, jo? taky nechci, aby to vyznívalo jako, že opakuju většině opakované fráze, ale ono, když se nad tím fakt jako zamyslíš, tak ti ta vděčnost může přinést to největší štěstí v tom každodenním životě, že si řekneš, dobrý, tohle sice ještě nemám, tohle to je špatně, ale tohle je dobře a za tohle můžu být dneska vděčný a, a to vlastně postačí. Hmm. To napadlo, že jedna z těch kapitol v knížce je nějakých devět mých oblíbených kliše. Když se si vlastně takový si uvědomíš, že všechny ty kliše jsou vlastně pravda. Akorát už se jako řekli tolikrát, že si říkáš, že je, zase Ježíš, to slyším. Přesně, zase slyším, že vděčnost je klíčem ke štěstí. Já, ale, ale, vlastně si uvědomíš, že prostě to je fakt, nebo jako že láska je nejvíc, že jo? To jsou taky takový ty kliše, který nepotřebuješ slyšet a víš, je, ale vlastně potom zpětně si řekneš, no jo, teď vlastně jo a jako hmm. pro nic víc se vlastně nevyplatí žít, než pro, to, pro tyhle ty kliše. <laughs> hmm. Veronika, možná poslední otázka, hmm. z čeho jsi teď momentálně nadšená? Nebo co je to, co teď ti zvedá <laughs> svý tvý downs? <laughs> No tak teď, kdybych to neřekla, mi, tak to mě jako. No narodila se mi miminko teďka před uh, šesti týdny, takže to je samozřejmě velká radost a uh, je to najednou opravdu to, kdy vidíš, že ten tvůj osobní život opravdu musí jít úplně do popředí, což ty teď taky z okolností víš, viď? že Najednou prostě to osobní štěstí vnímáš taky trošku jinak. Já jsem ho vždycky trošku upozadovala. Já jsem si říkala, dobrý, na tohle mám ještě část, ještě postavím jednu školu a ještě pomůžu těmhle lidem, a ještě udělám tohle pak až teda bude čas jako na mě. Tak teďka vnímám, že opravdu ten čas, jako na to, aby člověk žil každý den život jenom z toho, že se ti to dítě ráno probudí ví a zdraví, tak je nejvíc, co můžeš v životě zažívat. Jo, jo, přijde ještě je skvělý. Nebo pro mě to byl takový skvělý způsob, jak se naučit takovou tu bezpodmínečnou lásku. Víš, kterou si myslím, že i v těch partnerských stazích je docela těžký mm -hmm. se do toho stavu dostat. Mm -hmm. A s těma dětma to je jako vlastně hrozně přirozený. Určitě. A trvá to samozřejmě, nebo mě to trvalo nějakou dobu, protože prostě se jako s tím zžíváš a tak, mm -hmm. ale, ale, ale je to je to fajno. Mm -hmm, určitě. Jako 100%. Já jsem teda měla příležitost to uh, učit se bezpodmíneční lásce i v tom svým partnerství, mm -hmm. protože ať už mi jako ten partner udělal cokoliv, tak já jsem uh, se učila bezpodmínečně milovat skrze něj, ať mm. už cokoliv řekl, což mám teda dodnes, jo, mm. jakoby, že ať už cokoliv řekne, udělá, ne, a i když jsou to někdy fakt věci, které tě bolí. Tak nemilovat ho vlastně za to, co dělá nebo nedělá, ale prostě čistě jenom tu duši, kterou třeba znáš z těch minulých životů a věříš, jí, že tě s ní spojil ten osud z nějakého důvodu. No a to dítě ti to samozřejmě dává tak nějak jako snáze, nebo uh -huh. jako ty se to skrze něj učíš snáze, než skrze no, toho jo. partnera, který ho prostě můžeš let kdy za něco i nemít rád, že jo. Takže tohle je takový jako krásný a máš naprostou pravdu, že u toho dítěte je to, je to hned. <laughs> Super, ale moc děkuji, že jsi udělal čas, i, i když teda e, teď tady nám někde běhá kolem studia, nebo <laughs> možná dítě. <laughs> ne, já moc děkuju, Já moc děkuji za pozvání a opravdu je to tak, že i kdyby tenhle ten příběh, který snad jsme tady teď tak nějak trošku převyprávěli, inspiroval jednoho člověka, tak pro mě je to velký dar a velký pocit zarosti učení, že to, co jsem nějakým způsobem měla příležitost v tom životě udělat, tak má smysl. A ještě mě napadá, říkala si, že ti nejde, nejde, ta publicita, pokud by to někoho zaujalo, kde může sledovat tebe nebo ten projekt, který děláš. My máme teď takovou platformu www.darmadelight.cz Dharma deli gohoto, pod kterým je vlastně možnost buď přejít na tu naší nadaci, kde se člověk dozví, jakým způsobem může pomoct přímo v tomhle tomu projektu, ať už na adopci na dálku, nebo školy v Kambodži, nebo to, co aktuálně dělá ta nadace Hvězdice, nebo na maminky těch našich dětí začaly šít jogový oblečení, takže jsme založili teďka takovou jogovou značku, právě Dharma Delight, pod kterou prodáváme různé věci, kterým uh, zase tím, že je tady prodáme, tak pak zase vrátíme tam do té Kambodži těm maminkám a oni mami za to pošlou ty děti do školy. Takže to je taky možnost se nějakým způsobem inspirovat tam, anebo přijet na nějaký z mých jogových pobytů, který snad už teď zase brzo budou. Teď jsem měla chvilku pauzu uh, v těhotenství, ale už v listopadu letíme zase na, na Bali, kde ty lidi můžou a jako nějakým způsobem přispět i tou svojí přítomností na, ty, na tyhle ty projekty, které já dělám. A já se vždycky fakt snažím i ty pobyty jogový dělat tak, že v tom místě, kde jsme, pomáháme aktivně v buď nějaký škole, nebo se jdem podívat prostě někam, kde je potřeba pomoc. Takže je to opravdu tak, že Není to jenom o tom, že se tam ráno a večer lidi zacvičí, ale i je tam vlastně to, co já, to, čemu se věnuju v té Kambodži, začleněný i v těchto těch retreatech a v těchto těch pobytech. Takže tohle je nějakým způsobem možnost. www.darmadelight.cz Super, tak jo. Díky. Děkuju, děkuju moc za pozvání.